Doktore, jak jej? Obávám se, že se to s vaší tetou zhoršilo. Nemůže mluvit, nemůže chodit, nemá kontrolu nad vyměšováním. To je hrozné. Já vím, už jsem jí založil stránku na MySpace pod názvem Pokrk ve sračkách. Už tam má 40 přátel. Počkejte chvilku, to je teta někoho jiného. Vaše teta nemá se střevy žádný problém. Díky bohu. Protože je mrtvá. Je mi to líto, Riku, ale má to i lepší stránku. Váš strýc se dneska ráno probral. Opravdu? Ale nesmíte mu zatím říkat o vaší tetě. Prozatím je v kritickém mentálním stavu. Ta nejmenší špatná zpráva ho může poslat okamžitě zpátky do koma. Já rozumím. Pane NMC, máte tu návštěvu. Je to Lucille? Ne, pane, vaše mrtvá žena to není. Je to váš synovec Rick. Pamatujte, žádné špatné zprávy. Takže, pane, tady to máte. Tohle je můj účet. Vy jste mě operovali? No, ano, pane, spletli jsme si vás jedním čekatelem na změnu pohlaví, ale žádný strach, nevzali jsme vám penis. Uřízli jsme vám sice koule, ale když je teď vaše žena mrtvá, tak už je nebudete potřebovat. Chceme ho jen udržet v dobré náladě, bude na nohou co by tu.